Relativní nedostatek určitě přetrvává, vidíme to na těch cenách. Dnes se obchoduje evropský plyn za nějakých 130 eur za megawatt hodinu. Ten průměr za minulou dekádu byl někde okolo 16 eur za megawatt hodinu, takže jsou to stále násobky. No a ten důvod je vcelku jednoduchý, je to ruská agrese a to, že Vladimír Putin využívá plyn jako ekonomickou zbraň vůči západu a že poměrně masivně omezuje dodávky plynu do Evropy. Aktuálně jsme na nějakých 10% dodávek, které tady proudí oproti tomu, na co jsme byli zvyklí. No a to je samozřejmě velmi nepříjemná situace pro stranu té nabídky a přestože se nám daří omezovat spotřebu, přestože se nám daří naplňovat zásobníky, tak ten relativní nedostatek tady pořád je a to právě reflektuje ta cena plynu, kterou aktuálně vidíme na burze. V nejbližší době s velkou pravděpodobností ne, nebude to ani příští rok a pravděpodobně ani ten přespříští. My si naopak myslíme, že vstupujeme do nějakého nového, řekněme, energetického normálu, kdy vlastně končí ta éra superlevných energií. A nebyl to jenom plyn, ale byla to i elektřina, byla to třeba i ropa, která v té minulé dekádě stála nějakých 55 dolarů za barel. Tohle našeho názoru taky končí. Jinými slovy, my se musíme zamyslet nad energetickým mixem, který máme v Evropě. My jsme vsadili ve velké míře na plyn jako ten zdroj, který nás přenese do té zelené budoucnosti. Ono se ukazuje, že ta sázka nebyla úplně prozíravá. Teď už to můžu říct, když vím, jak to dopadlo. A ukazuje se, že ten strukturální problém, který tady máme, tak je to spíš problém dlouhodobý, který nebudeme schopni vyřešit tuto zimu, ale který tady s námi bude minimálně tu zimu příští. A to bude něco, co ty ceny bude jednak činně daleko volatilnějšími, velmi pravděpodobně i na podstatně vyšší úrovních, než na které jsme byli zvyklé. Cenové stropy nikdy nevyřešily a nemůžou vyřešit krizi nedostatku. Když něco, tak oni tu krizi můžou naopak prohloubit. A my to vidíme v Maďarsku, to se děje na tamních čerpacích stanicích. A to, co nicméně cenové stropy můžou udělat a v čem mohou pomoci, oni zmírní ten náraz. Náraz pro domácnosti, náraz pro některé firmy, protože jednoduše nepromítnou ty ceny na velkoobchodních trzích do těch vašich konečných faktur, které budete platit. A to si myslím, že je v zásadě, byť proti tomu jako ekonom mám spoustu výtek, pozitivní, protože to pomůže sklidnit tu situaci, nicméně není to v žádném případě dlouhodobé řešení, naopak v tom dlouhodobém horizontu je opravdu potřeba se zamyslet nad tím, jak vypadá náš energetický mix a co můžeme udělat na této frontě a to je samozřejmě proces daleko bolestivější a daleko delší. Předpovídat recesi, to je vždycky možná jedna z těch úplně nejtěžších disciplín pro ekonomy. Nicméně my jim v tom základní scénáři máme. Máme jak recesi ve Spojených státech v první polovině příštího roku, tak máme recesi v Evropě, tu takzvanou zimní recesi v posledním čtvrtletí tohoto roku, v prvním čtvrtletí příštího roku. Ty důvody budou trošku jiné. V Evropě je to hlavně ten válečný energetický šok. V případě Spojených států to je v daleko větší míře dopad těch vysokých úrokových sazeb na celou ekonomiku. Zatím je to ale mělká recese, možná technická recese, jakkoliv to chceme nazvat, není to určitě nic tak hlubokého jako v tom roce 2020 nebo jako v roce 2008, nicméně pravdou je, že ta rizika jsou spíše vychýlená, řekněme ve smyslu něco hlubší recese a nakonec uvidíme, jak to celé dopadne. My vlastně implicitně věříme, že se centrální banky poučily, jak americký Fed, tak evropská ECB a že ta 70. léta slouží vlastně jako memento. Jako memento toho, že když inflaci necháte rozbujet do závratných výšin, tak ty makroekonomické náklady toho, abyste stlumili tu inflaci a vrátili ji zpátky k cíli, jsou enormní. Dnes věříme tomu, že Fed, tak ECB toto vědí a i z tohoto důvodu budou dále zvedat úrokové sazby, ale hlavně ty úrokové sazby budou dále držet na poměrně vysokých úrovních. To znamená, nevrátíme se zpátky k tomu období, kdy úrokové sazby byly na nule nebo dokonce záporné, jako v eurozóně, ale jednoduše centrální banky budou muset udržovat sazby relativně vyšší, aby tu inflaci dokázali zkrotit a dlouhodobě, nebo ideálně ve střednědobém horizontu, i vrátit k těm 2%.